Dobré ráno, do snídaně s Novou, poprvé, podruhé, potřetí a také dobrou chuť, protože v příštích minutách společně budeme ochutnávat Jesenicko. Vedle mě už je místní specialistka na krajová jídla, paní Michaela Minářová. Dobré ráno. Dobré ráno. Tak co nám dnes připravíte dobrého? Dneska budeme mít řepu, řepovou polévku, k tomu tvarohové nočky. Potom budeme mít hovězí masénko s jeřabinovou omáčkou, když jsme na tom Jesenicku, a k tomu budeme mít krupicové noky. A dezert ještě bych prosil. A dezert bude tady z místních surovin, všechno máme, takže to bude jogurtek, borůvky, levandulový sirup, který se tam do toho lehce dá, protože to máme domácí. Tak já už z toho trochu sliním, pojďme na tu polévku. Řepová polévka tedy, bude potřeba řepa, tu máme připravenou, ano. Stejně jako ostatní suroviny. Spěnili jsme si cibulku zatím, co jsme tady spolu mluvili, tak ona se tak jako hezky dozlátla. Strčíme tam tu řepu. A budeme si dávat ještě pak nějaké koření. Přidáme trošičku tymiánku, kdo má čerstvý, dá čerstvý, kdo nemá, může dát sušený. Tak a necháme to chvíličku tak jako spěnit a i to, aby nám skřehlo hezky to. Řepa. Mezi tím, než budeme pěnit, tak se zeptám, jaká jsou vůbec ta typická krajová jídla a odkud ty tradice těch jídel pochází? No, ono, co si budeme vykládat, no. Ono, ty Jesenicko bylo vždycky hrozně chudej kraj. Nikdy tady toho moc nebylo a vždycky ty lidi si museli pomáhat, čím to šlo. V 19. století se sem dostali brambory, takže začaly hodně brambory. A kdo si měl trošičku líp, tak dělal ty brambory s tvarohem a podobný různý útvary. Co se dali tak nějak z těch bramborů dělat jako placky, ale nejvíc, co se týče polívek, tak nejvíc šla kmínová, chlebová, česnečka, takže to byly takové nejčastější polívky. No a pivní samozřejmě, a pivní byla oblíbená, když se dal závin z jablečnej, tak to bylo takové slavnostní jídlo. Takhle pivní bych si dal spíš k večeři, asi pravděpodobně, nevím, jestli po ránu bude úplně vhodná pivní, ale po ránu řepová určitě, proč ne. Já tady zatím míchám. Míchejte. Je nějaká stanovená doba, po jakou se má míchat řepová polévka? Ne, my tam teďka přidáme vývar, to je, což je nejlepší, přidat vývar. Vývar máme připravený. Uh-huh. Nespáte se. Já jsem chtěl totiž udělat takový malý trik, jakože by kamera byla tady, a najednou bych prohodil takhle kastrole a řekl, a tady už je hotová polévka. Ale musíme uznat a říct, že polévka trvá o něco déle. Jak dlouho trvá vyrobit řepovou polévku? Je to rychlovka, to je 30 minut max, máte to se vším všudy. My přesto nemáme 30 minut, ale máme tady tu řepovou polévku již hotovou, tak vás tedy nebudu vodit za nos a řeknu vám, že už máme prostě polévku připravenou, nebudu tady měnit kastroly. Vypadá takto, konzistence je takováto, dochutí si každý podle svého gusta. Dá se tam smetánka, aby to bylo takhle jemnější, dá se tam trošičku másílka a je to super. Tak, pojďme se pustit do hlavního jídla. Cibule je základ všeho, dokonce i našeho hlavního chodu. Hovězí kostky s jeřabinovou omáčkou a krupicovými noky. Jak je to s masem? Tak maso je biomaso tady z farmy, takže to je kvalitka. To je měkké, úžasné, krásné. Člověk, kdyby se na to podíval, srdíčko by ohřálo. Musíme říct, že je předrestované zvlášť. Ano. Aby se mohlo teď přidat do cibulky, tak přidáme? Ne, napřed přidáme tu omáčku. Musíme si vytvořit tu omáčku, takže napřed tam dáme tu marmeládu. Jeřabinovou domácí. A poté samotné jeřabiny. Já musím říct, že jeřabiny jsou vlastně symbolem jesenického kraje. Ano. Jeřabiny jsou většinou jedlé, nejedlé. Já vím, že jsou i nejedlé jeřabiny. Jak poznáme jedlé od nejedlých? Jsou ty plané a tady ty sladkoplodé moravské, jak se jim říká, které jsou skoro vyhnuly tady. Ale díky některým aktivistům se tady znova začaly pěstovat. A doufám, že se vrátí na Jesenicko tam, kam patří. Tak jo, dáme tam ještě teda kompletní celé jeřabiny a rovnou do toho můžeme tedy ládovat maso. Tak, ještě tam přidáme trošičku toho vína, jak jste se mě ptal, jak to bude tak hrozně dobrý. Ještě víno. Teď to trošičku necháme podusit. Víno pochopitelně červené. A takhle už vypadá finální produkt. Dali jsme tam ještě vývárek hovězí. No ale teda musíte jako jít za mnou na ty nočky. Nočky, spěchaj, tady na nás koukaj, abyste tam flákali. Aby radši zůstala ochutnávala. Tak příloha jsou tedy noky krupicové, z čeho jsou? Z odpalovaného těsta, takže to je taková rychlovka, tak. Příjemná. Do horké vroucí vody. No, nahodíme. Paráda. A můžeme rovnou představit finální sladkou tečku v podobě desertu. Z čeho se skládá? Tak máme tam tu spodní část, to je perník, ten je typický pro jeseník, dává se hodně k jídlům. Tady máme z biofarmy jogurt, naše borůvky, takže to je takový ten střed. A protože tady máme hodně levandule, dělali jsme levandulový sirup, takže máme želé s levandulovým sirupem udělané.
Takže to je takový dezertík, jesenický. A jak to vypadá v kompletním balení, jak vypadá finálové menu? Představte si, co jsem měl dnes po obědu. Představte si, co jsem měl dnes po obědu. Knedlíky se zelím kyselým. To koukáte, to jsem měl dnes po obědu. To vypadá skutečně jako pastva pro oči. Řepovo, jeřabinovo, borůvkovo, levandulový oběd, vlastně snídaně. Pravda, kdybych si tohle dal snídaní, tak budu mít co dělat, abych to strávil do večera. A k tomu ještě ke všemu tady jako bonus je limonáda? Naše domácí limonáda vyrobená z levandule, která nám tady roste. Je to velice oblíbený sirup, který tady máme v nabídce. Sirup? Mhm. Zalít vodou. Tady v Běle se vyloženě daří té levanduly. Přidat led? Ano. Levandule dokonce i máta tam je? Ano. A drink je hotov, stejně jako celé menu. Tak dobrou chuť, děkuji a hezké ráno. Krásné ráno.